Čau, vítejte u mého prvního dílu z Let's Play Call of Duty Modern Warfare 2. Proč ho točím? Protože protože jsme se s Provarem domluvili, že nebudeme točit jenom na Let's Play jenom na Minecraft. Potom protože mě tady ta hra neuvěřitelně baví. A Modern Warfare 2, protože se mi ze všech těch dílů líbí nejvíc. Ani Modern Warfare... teď mě to vypadlo, Modern Warfare 3 mě tolik nebavila. Takže proto hrajeme Modern Warfare 2. Tak. Jdeme hrát, tady zabijeme pár teráčů, anebo oni zabijou nás. Jo, ještě jsem zapomněla říct, a z toho jste si asi všimli, že hrajeme na veterána. A přeskočil, kde to jsem, jo. A přeskočil jsem výcvik, protože ten podle mě nikoho z nás nebaví. No, a tak. Ještě jsem se vám chtěl z začátku videa omluvit za to, že dlouho nebyly videa. Provar nevím, proč nevydával videa, to jsem z něho nedostal. Ale já jsem je nevydával, protože jsem byl nemocnej. Ale zkusím vám to teďka vynahradit, že máme vlastně v úterý je svátek a my máme v pondělí volno ve škole, takže nebo volno od školy, nevím jak to říct. No prostě máme volno, takže já zkusím natočit v to pondělí a úterý tak ze 4 videa a zkusím, aby byly prostě všechny 4, prostě 2 videa denně, aby byly v to pondělí a úterý. Ale fakt nezaručuju to. Nevím, jestli nebudu mít na práci něco jiného. Tak hoši, vy už byste mohli jít, já už jsem to tam na tom mostě vykillil, takže jdem. To fakt není možný, kolem nich se všude střílí, litají rakety, tanky, jezdí všecko. Oni prostě si tady válijou, že je v pohoda, jak kdyby se nic nedělo. V klidu, je. No a čau, jasně, nemávej na mě. Tak, jedem. Ale nakreslíme tady kolečko. Tak, počkat, ještě tady bychom to mohli tak doladit. Tak. No to je spíše nějaký takový oval. Hej, jen to tady udělal tak celý ten blatý vzad. Aha, jsem blbej. To je jedno. A udělám jim ten kolečko znovu, aby to měli na mě památku. Nebo jen osvětlo jim tam pleci zadělám. Hustý, vidíte taky pravidelný kolečko, já jsem mal dobrý. A další uděláme. hele, co je? Epic. Wow. Tak to bylo drsný. Jede tady před náma kolečko. To je škoda, že teďka už mu tam nic nemůžu natetovat. Já bych mu tam cestou furt něco tetoval. Jupí. Hele, ty, za mnou, jestli na mě něco vystřelíš, tak mě zabiješ. Čau hoši, běžte pěšky, já se povezu. Uvidíme se potom. I když mohla by to být větší zábava jít pěšky. Nevím, jedem. Kámo, kam jdeš ty? Nejezdí pryč, že ti tady chci. Nechoď. No. Sakra. To je taková hnusná ulička, čo kámo. Juhu. Taková moc úzká. Juhu, co to je? Jo, jinak nevím teďka, jestli jsem to říkal, ale chtěl bych... Ale teráči. Tady na těch jsem vždycky dělal chybu, že z začátku jsem vždycky zabil, pak mě to portlo, obojil jsem se zase zpátky a hrál jsem od začátku. No a jinak to řeknu, chtěl bych dělat
jedno video, nebo takhle, chtěl bych dělat jeden díl a v tom jednom díle udělat jednu misi, tak. Jenomže uvidím, když mi napište do komentu, jak byste chtěli dlouhý ty videa, protože ono se jako může stát s mým stylem hraní, že třeba jedno video bude trvat třeba 1,5 hodiny, takže jako nevím, jestli by vás to bavilo. Tak mi když tak napište do komentu, jestli byste, nebo jak byste chtěli dlouhá videa, minimálně a pak maximálně třeba jak byste chtěli dlouhý. Mi to ještě napište a já se podle toho zařídím. Ty brďote, kolik tady je, umří. Vy taky umřete, všichni umřete, strašně moc umřete. Teďka vím, že asi nic moc nevidíte, ale já taky ne. A protože jsem teďka umřel kvůli nějakému blbýmu autu, tak to budeme hrát od začátku a se budu snažit, abyste něco viděli. Tak. A stejně nic neuvidíte, protože já hrozně rád střílím. Tak, tebe zabiju. Wow, tohle bych nechtěl zažít v realitě, to by bylo vážně hnusný. Tak úplně, rychle úplně. Wow. A ještě s takovýma lagama to zažít v realitě, to by bylo úplně strašný. Je, čau. Ha, už nežijete. Ne, to bude někde RPGčko, já to vím. Oh. Jdem hoši, rychle, jdeme. Nezdržuj se. Tak. Váznuté střel, bum, jedna hlava, druhá hlava, třetí hlava. Tak, jdem. Umři, ty děláš. Ty taky umřeš, jau. Teď vždycky umřu. Vždycky. No, tak jdem na to znova. Tak. To prostě nechápu. To Call of Duty má mnohem větší požadavky na grafiku než Minecraft. Minecraft se mi prostě seká neskutečně. Mám to všecko na nejmenší grafice, nebo ne na nejmenší, ale prostě mám to na malé docela. A tady prostě na nejvyšší grafice to rozjedu. Se zkoušel natáčet na nejvyšší grafice, úplně v pohodě. Ale jak teďka nenatáčím na nejvyšší, protože jako cítil jsem tam taky úplně drobňoučké lagy. Nebo prostě, že jsem šel a jsem tam se to prostě trošku seklo prostě. Skoro to šlo poznat a mě to prostě trošku vadí. Tak jsem si to snížil o trochu. A stejně úplně v pohodě to jede. Je to nechápu, prostě ten Minecraft je divnej, no. Já to tak, když jsem se ptal kámošu, tak jim to dělá taky některý. Nevím, čím to fakt jde, prostě Assassin's Creed Brotherhood, prostě pohoda, rozjede mi to všecko. A Minecraft, ne. Nevím, je to divný. Aha, střílej. Rambo, au. Tak Rambo styl se nevyplatil, tak na to půjdeme takticky. Nebo, ne, nový nápad. Šiša. Ano, vidíte, šiša funguje. Šiša je lepší než Rambo. Au, vidíte, zase jsem řekl Rambo a umřel jsem. Nesmím říkat Rambo. Tak, umřete. A teďka, ukaž, mám málo nábojů, to mě nevíde. Vyjde, jsem dobrý. Tak. Parádička. Hop. Jasně, tak teďka tady se budeme půl hodiny čekat, než oni se odváží rozběhnout. Bum. Proč jim do toho okna, když tam nikdo není? Co jsem to teďka vzal, panebože? AKčko, ne? Jo, AK-47. Jdem, kámo, nezdržuj se tady, jdem. Tak.
Jak odletěl. Hoší, je tady někdo? A tady. Au. To je strašně toho veterána, to je fakt na jednu ranu do hlavy vás dajou. Strašný. To se mi líbí, jak odlítajou. Aha, tak teď se mi to laglo. A proto mě zabili, jinak by mě vůbec nezabili, jako by na mě neměli. To by byla sranda, kdybych si dal závazek, že když je zabiju, tak půjdu hrát od začátku. To by vás asi nebavilo, co? Teď jsem zase něco řekl, určitě mi to napíšete do komentu, že ať to tak udělám, protože se mi potom smát. První misi budu hrát ještě za půl roku. Ne, to já bych se snažila, úplně by se pořád kryl, aby mě nezabili. Tak. Omři. Jo, tady nikdo není, super. Tak. Bacha, tady bude ještě jeden. Aha, jsem to říkal. Jsem to teďka nějak podezřele začalo zasekávat. Ježišmarja. Se lekala. Fuj, to mi nedělejte. Moc. Míň. Jo, tak, přesně tak. Umři. Oh. A už tam nejsi, co? Už tam nejsi. Machroval, že? Ty, co to je, tyjo? Doteď se mi to nesekal. Co to děláš? Bum do zadku. Ale tak to nebylo do zadku, to bylo někam jinam. Petej! Jak všichni začali zdrhat, ne? Tak to bylo mocný. Petej! Tak jdem znova. Tak. Tak nabíj. Killni tam, tak ticho, hoši. Je tu šiša, na toho nemáte. Čau. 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 Tak to by stačilo. Jdem do nich. Normálně. Tak. Ještě, že to nehraju poprvé, že už vím tak zhruba, kde se jde, tak protože ještě kdybych to na toho veterána hledal všecko tady a vždycky na mě tady dělací bobáci vybafli, tak to by bylo na dvojnásobný čas. Umři. Je tady ještě? Tak jo, střílený roh tady. Už tady nikdo není. Nejseš tady. Tak, teďka projdeme tu uličku, jestli si to pamatuju dobře. Tak už to bude konec. Sorry, kámo, sorry, nemáš se tam plantat. Umři. Teď jsem si je dal. Proč tam hodil z granát? Tam nikdo není. No, tam nikdo nebyl, protože tam házel, což normální. Umři. Wow. Co vy jste tam dělali, uchyláci jedni? Jo, já ho chci vykrýt nožem. Čau, kluci. A je tu konec. Tak počkáme, jak se nám začne načítat další mise.
A já bych se s váma teda pro dnešní díl rozloučil. V příštím díle myslím, že bude mise v zimě. Takže se podle mě máte na co těšit. Napište mi do komentů, jak teda chcete dlouhá ty videa a uvidíme se teda příště. Tak čau.